dalšího videa Daniela Šučko. A dneska budeme natáčet challenge. Budeme mít marmeládu, tatarku, medvídky, na zapití šťávu, sůl, jak vidíte tady kafe a tady máme cukr. Takže chvíli malé strpení musíme to upravit, aby jsme nám byli vidět. Takže prvně si dáme cukr. Jak vidíte určitě. Ale dáme se radši málo. Jak vidíte tady cukr. A trochu odsypu, to je toho moc. No teďka ty. Já ještě odsypu, já se hrozně bojím. Uj. To je hnus. Fuj, co? Teď si dáme kafe. A potom cukru se mi do toho moc nechce, ale jen málo. Tolik kafe s ním, ale já ještě radši si dáme tolik, nebo ještě míň. Tak tolik. Jasný? To je hořký. Fuj. Je to hnusný. Fuj. To musíš. To je hnusný. No, ale nedávejte mi dislike, prosím vás. Můj brácha to prostě jíst nechce. Musím to omejt. Teď máme na řadu sůl. Drž. Stačí. Ještě. Ne. Tak. Jaké to je? Ještě se to dalo nějak moc. Tak. Jak vidíte, tolik. Tak to je krystal. Tak. Teď máme medvídky. Budeme všechny jíst a budeme přitom říkat numi. Kdo to je? Mamka. Takže máme první. Promiňte, musím končit, protože, nebo budeme se končit, moje mamka se vrátila, jestli aby tohle viděla, takže počkejte chvíli, jo? Musím to uklidit. Už to uklízíš? Ne, něco. Tak. Pořád nahrává? No. Já tak to Tak. Teď si dáme Helmut. Fuj. No, ale to je docela dobrý. No. Pokračujeme dál. Takový na židli. Dáme si tatárku, teda jak se tomu říká, marmeládu. A
to medů. Jsme dělali. Tak vidíte? To bych chtěla takový celý den. No. Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dávat lajky a komentáře. Tak čauky mělky.